Tak já jsem Jiří Špaček, pracuji v takovém Českém rozhlasu. Jiří, poděkuju klukům superkoderům za to, co odvedli, protože to zadání nebylo jednoduché vůbec, ale zvládli to. A budu se muset pořád ještě s dalšíma věcmi, které teprve čekají. To ještě nevědí. A než něco řekl k sobě, já jsem tak nejdřív. Pracovaný rozhlas korporátu. Korporát. Aspoň někdo. Dva lidi. Tři, čtyři, pět. Seznamy jaký korporát. Seznamy jaký korporát. Je univerzita korporát. Já jsem pracoval skoro pět let v Mafře, takže mý kolegové byli z IDNESu, já jsem dělal Lidovky, Pejtovat a Soul TV, tyhle ty projekty. Musím lehce na jejich obranu říct to, že je to fakt těžký tam udělat změnu, protože se všichni bojejí a celou tu firmu řídí obchodní oddělení. Musím si vymyslet, co chcete, ale řídí to obchodní oddělení. Pokud ty imprese nemáte a ty reální uživatelé nemáte, to asi znáte z monitoru reální uživatele. Máte to někdo? Máte to? Je tady základní měření, že jo, českého internetu, tomu se říká Netmonitor, koukl to jako Gemius, a tam prostě spočí reální uživatel má za měsíc x návštěv a při těch x návštěvách udělá x pages. Tak tam se na to opravdu hraje hrozně moc, protože se na to prodává. A je to prostě mnoha miliardový biznis v České republice. I dnes z toho živí Mladou frontu. Jo. A já jsem měl Lidovky, ty zase z toho živili papírový Lidový. Ano, se to jako vtipný, nebo to je to tak, ale v té firmě to funguje naopak, že ten i dnes a ty Lidovky jsou jako to horší. To je ten digitál, ten, co my děláme ten papír. Jo. Je to tam komplikovaný, ta politika je tam trochu zvláštní, co se časem změní, pokud neskrachujou. A jak se to povede. Ty vývojáři, co tam jsou, tam sedí většinou hodně let. A je těžký je taky domžít nějaký změně. Jo. Ne, že by byli špatný, ale prostě, když někdo dělá i dnes, tak je to bůh. A vy tam přijdete dělat Lidovky, a tak na ně musíte koukat, protože vám nic jiného nezbude. Jo. A tak je to skoro se všim. Potom tam, až to bude časem, se to může třeba změnit a vy je naučíte i něco nového i přes jejich vůli. A funguje to, jo, funguje to. Ale je to dlouhodobá práce, není to jednoduchý. A to jenom Mafře, abyste věděli, že to fakt není jednoduchý. Seznam zprávy, tady někdo to dělal z vás, Seznam zprávy? Tady, jo? Tak, to krátce k tomu. Já jsem do rozhlasu přišel minulý rok v září, jak mi zavolali, protože tam odešel na zpátek rozhlasu Martin Ondráček, který dělal Playpalka, šifoval IDNESu a měl tak, končil tu smlouvu, tak mi zavolali a jdu udělat jako zpravodajský web do Českého rozhlasu. Český rozhlas zpravodajský web měl, tak mi říkal tak jako dobrý, a měl celý velký oddělení, který se říká Nový média. A já jsem se docela na to těšil, protože jsem si říkal, že se tam jako naučím nový věci, jak se pracuje se zvukem, že jo, a s archivem a tak s tím vším, jak se to streamuje všechno, že jo. Předtím jsem dělal Slow TV, tam se streamuje video, tak o tom něco vím zase trochu. Takže jsem přišel a začal jsem zjišťovat, co umí a co mi dodají. Tak, to si znáte, to je nic. To je nic. Já jsem zjistil, že oni prostě s tím nemají žádnou zkušenost. A hlavně oni si tam připravili jakousi stavebnici, do které jsme se my jako z Pražského měli vejít. No, nevešli. Ani náhodou, to nešlo. Takže to dopadlo tak, že nemohli jsme použít jejich řešení. Pak jsme zjistili, že nemůžeme použít jejich vývojáře backendový. Pak jsme zjistili, že nemůžeme využít jejich UXáka. Pak jsme nemohli využít jejich grafiky. A nemohli jsme využít jejich kodéry. Protože na nás neměli čas. A chtěli jsme po nich něco, co prostě se nedělá a tak se to nedělá a tak. Takže jsme byli v takové situaci, že neměli jsme nic, musíme se začínat. Teď udělám něco, je takový trapný trochu. Jo, to je to světlo na tom tunelu, v tom tunelu, když jdete, tak pově tady chybí ta záře, kterou jsem tam udělal. To přišlo, pak jsem pochopil, proč je to najali. Právě kvůli tomu, že prostě se to musí udělat bokem. A takže jsme si našli Pospa, našli jsme si ještě s Markem Antuchem, udělali jsme výběrko na dodávku frontendu a nějak jsme začali. Tak by to asi tak jako mělo být, to je ta idylka, jo, víte.
a ten postup, jak asi tak jako se pracuje, že jo? Předpokládám, že by tak jako mělo být, aspoň stručně, tak to samozřejmě není. Takže, koncepce je jasný, jo? Tam sedí pánové, kteří jsou starší a chtějí vědět, který chtějí zpravodajský web. Takže jim řeknete, co to je vlastně, jak to má fungovat. Takže dostali koncepci, pak jsme jim dali strategii, to znamená nějaký cíle, jaký dosáhneme, třeba, že web bude super rychlej, že budeme mít za rok 1 000 000 eruček, to je reálných uživatelů měsíčně, a ještě další věci, že zvládneme různý podprojekty, jakože mistrovství světa v hokeji, teď budou volby parlamentní, to je velká akce, prezidentský volby a tak dál, abych pak já mohl dostat odměny a tak dál. No, super odměny. Vymysleli jsme jim obsahovou strukturu, to jsme dělali společně s Radkem Kedroněm, který je šéfredaktorem. Pak frontend, backend, frontend jste trošku viděli, k tomu se vracet nebudu. Tomu můžu říct jenom to, že... No, radši, ne? Backend vám ukáže potom post, jo, to je s mainu nějaký, který jsem si přinesl z Mafry a nějak vylepšil. A vám představit, jak se post, jak to vypadá, když se edituje hlavní stránka a článek. Pak se vypadá nějaká zadávačka. Vy jste to museli číst, post taky. Sorry, bylo to dlouhý. Nebylo tam všechno ještě k tomu. Tohle to se nedělalo vůbec, jo. Pak jsem to nakreslil, protože my jsme neměli grafika. Takže jsem to nakreslil, najal jsem si člověka, který umí trochu písmenka, by mi to dal trochu dohromady, jo? Takže jsme to nakreslili, postupně jsme to dali stránku za stránkou, což znamená dělat mobilní a desktopovou verzi. Schvalovací procesy, to znamenalo, že jsem řekl, že už to máme hotový a musíme to vyrobit. Takhle to probíhalo. A pak přišlo samozřejmě nějaké kodování, tyhle ty věci, co už jako všichni znáte. Ten web teďkon, jak ho vidíte, tak je z nějakých 50-60% hotový asi, jo. O tam to ještě tolik není, kolik tam mělo být. Našlo to, aby to bylo fakt rychlý, což tam funguje, a nám na to chodili lidi. Aby si to všiml taky Google, protože jsme začali od nuly. No ale, koukám, tady můžu z toho AB testování, tak to taky nebylo. Jo. A spuštění bylo. Bylo 17. dubna, to jsme byli s postem v práci 16 hodin, to byly Velikonoce. Nejsme moc pěkný. Ale povedlo se to, myslím, šli jsme ven a ten web, jako můžu říct, při vší skromnosti letí nahoru. Jo? Letí nahoru. Když vám ukážu jeden graf, který jsme to pouštěli, a to je přístupy z Google k vyhrávání. A my jsme teď na 6 tisících přístupů denně. Jo? Cíle 30 tisíc. Takže jsme na... Ale to ještě slabý. Jo? Až jdeme na 30, tak bude co oslavovat. Ale 6 tisíc už není špatný, a to, že tam jsme jako nějaký 3 měsíce. A tohle to je netmonitor. Jo? Toto uživatelé vedle cookies, to znamená, že cookina neznamená automaticky jeden člověk. Jo? A chtěli jsme samozřejmě v úzovkách na nule, a to je odhad netmonitoru na srpen, což je 760 tisíc cookin měsíčně. Jo? Může to být 550 tisíc reálných uživatelů, víc ne. Jo. Za měsíc, což taky není špatný, jo. Protože když se podíváte na Lidovky, který mají 1 000 000, iHNEF, který má 600 tisíc, řekněme, měsíčně, jo. E15 se dostal na 800 až 1 000 000 teďkom, ale tam to je díky tomu, že to koupil CNCčko, který dělá Blesk, to tam prostě rve prostě z těch svých serverů. Takže není to zlý a vystoupil tady tempem dál, protože červenec a srpen jsou obecně nejslabší měsíce v návštěvnosti jako v roce. Jo? To je fakt úplně to dole. Jo? Tak jestli tohle je nejnižší, no bude nižší, no tak jsme na 1 000 000 už na konci roku. Což by nebylo vůbec špatný. A pak ukážu jednu důležitější věc. Tohle jsou tři takové čárečky. To přístup, odkud k nám chodí lidi, takže použije přístroje. Jo. Já jsem myslel, že na konci roku, spíš příští rok, už převáží ty mobily.
Tak už to tam dávno. No to je mobil. Tak jak nahodí lidi z mobilu, protože ta mobilní verze je fakt super. Desktop a tablet, samozřejmě. Takže jsme v takovéhle pěkné situaci, to jsem zahodně opravdu hodně hopen, a to bylo docela dost náročné, protože vemte si, že 17. to spouštíte a 13. 11. vám chodí všichni lidi, to nespustíte. To nejde, přijde šéf, redaktor, váš šéf, to přece nemyslíš, vážně to spustíš. Takže když vidíme teď tohleto, tak si říkáme, no, asi to jde, ale to není pro nás konec, to je pak jenom takový start, to jako základ, jo. Myslíme na něco jiného. Future, proč jsem to napsal takhle ošklivě? Možná znáte takový xenofobní vtip. Proč ve sci-fi filmech nejsou žádní Romové? Protože se s nima nepočítá. No jo, ale můžeme mluvit i na sebe, protože tady to čir. Počítá se v budoucnosti s Českou republikou a s náma, že něco nějak jako dostaneme tam jako dopředu, aby jsme byli první a nejlepší a něco. Jako to bylo hrozně moc rád. A proto se snažím na tím přemýšlet trošku jiným způsobem. Takže kromě toho, že naše budoucnost jsou děti, to je Maruška, tak je to něco jiného, ale není to jako tohleto minimalizovaný prostě komentář, kde prostě nic není. No tak to opravdu to není ono, jo. To je jenom hezký obrázek, který pro zpravodajství je téměř bez ceny, protože ještě přijde sem, tak se nemá tam probíknout dál. Nemá tam prostě další odkazy, kam by si mohl jít, jo. A je spíš ztracený. To by možná fungovalo trošku na mobilu, jo. Když budu mít vedle sebe ty lidi a nechle si budu posouvat vedle sebe, tak to bude jako hezký, jo. Ale kolikrát musíte swipenout, abyste se dostali na sedmý komentář? To vás za chvíli přestane bavit. Prostě spravili jste o takovou něčem jiným, tam ty informace jsou nauštěny. A proto ten web vypadá tak, jak vypadá, protože já tu grafiku toho webu, kterou tam vidíte teď, považuji za starou. Já jsem vyrobil starý web. Fakt. Opravdu. A je to zcela záměrný. Protože já ty lidi nemůžu naučit tím, že zkusím nový web, jak konzumovat jinak zpravodajství. Já musím přilákat na to, co znají, jak se to ovládá. A teprve potom, až je tam naučím chodit, tak jim budu podsouvat vlastně nový formát, já budu zkoušet, jak to funguje a tak dále a tak dále. Protože kolik webů začalo s tím, že měli úžasnou grafiku a něco všechno, no ale kde jsou dneska, že jo. Protože někdo pochválí na Twitteru, je sice pěkný, ale co s tím dál, že jo, když tam ty lidi nechodí. Já potřebuji ty lidi dostat z Idnesu, z Lidovek, iHnedu, Novinek, Seznam zpráv. A tak, to jsem si půjčil název z knížky Susan Greenfield, kde je taková dáma, co se zajímá o nový technologie. A ta se zajímá o tom, co to vlastně dělá s těma dětma. S tím dítětem, který jste viděli, co to jednou udělá. A nás teď čeká opravdu úžasný období, protože nám tady nastupuje umělá inteligence, už je tady, že jo? V roce 2029 už Ray Kurzweil přečte a předpověděl, že dojde k tomu, že bude už tady obecná umělá inteligence, která vlastně bude umět nahradit člověka, což je jako dobrý. Teď mám tu specializovanou, že tam jenom nějaký ty jednoduché věci, jako třeba, že poznávání obličejů. Ta obecná bude umět všechno, co umí člověk. A pak přijde super inteligence. To bude umět úplně všechno. A ještě něco navíc. A s ním se nebudeme poměřovat. To přijde v době, když ta Maruška bude 20 letá možná. A předtím, než se to stane, bude všechno za nás dělat. Co ještě pak stane. A my jsem chtěl vyzkoušet ještě jiný model toho zpravodajství trošku s váma. A nyní jsou to tyhle ty věci, jako článek, video, znáte Digital Storytelling, ale jestli znáte, to je z BBC, oni si vezmou zvuk, vezmou obrázek, ten zvuk jede, a když tam dojde, tak se změní obrázek, musíte si pak překliknout na další zvuk. A tak to taky ne.
jsou žádný animace ani audio s obrázkem. To, co bych chtěl, a já jsem ještě proto nevymyslel název. Jo. Jsem zatím nazval takhle. Jsi hrozně honosně, jo. Ale znamená to to, že já chci, aby ty redaktoři, a oni to neumějí, a to jsem tak ještě neumím, a to nakonec budu muset dorobit sám, a to sám udělat jako jeden test. Přemýšleli tak, že prostě je to opravdu více rozměrný prostor, to 4D znamená jako si rozměry jako takhle, a než to je čas. A X znamená, že tam může být neskučený. To znamená, že představte si, že si dojdete, vytvoříte nějaký článek, pouzovká článek, a je to třeba, teď jsme dělali Uherský Brod, kde ten člověk přišel do té restaurace, tam vystřílel, že jo, před dvouma rokama, pak zastřelil sám sebe. A my to máme prostě jako článek, kde máte prostě obrázky a tak. No ale, který by si to otevřeli, ten článek, a teď si to prošli celý, jako ten člověk. Jo? Prostě si to projde celý, jako ten člověk. Jo? S tím, že si můžete vybrat, kudy půjdete. Tak. Teď víš, co tě čeká. A bude to těžký asi naformulovat správně. Ale k tomu se jednou určitě chci dostat. Ještě letos teda. Jenom to prostě musím, až dodělám teď na kresem bulby, který nám budete kódovat, tak až na to dodělám, tak se vrhnu na tohleto. Budu muset vyrobit nějaký vlastní příběh, který bychom tímhle tím způsobem vyrobili. A až ho uděláme, tak budete ještě slavnější. To je všechno, děkuju.